Já mám velikou radost, že jsme měli čest uvítat ve sněmovně jeho excelenci, pana velvyslance České republiky v Mongolsku, Jirku Brodského. Pane velvyslanče, jste v Ulaanbaatáru rok a dva měsíce, takže jaké jsou vaše vjemy a zkušenosti za tu dobu? No, jednak člověk má jakási očekávání, očekává, že to Mongolsko je krásná země, ale já musím říci, že realita předčila očekávání, že je to opravdu krásná země, kterou stojí za to navštívit. A pro mě to byla první vyslání mimo evropské, takže pro mě i ta realita očekávání velká mezera mezi tím, protože jsem čekal, že to bude podobné jako v Evropě, co se týče toho, jak nás vnímají, jak nás přijímají, a ono je to mnohem lepší, protože nás tam mají rádi, mnohem čerpáme z toho, co jaké dobré jméno jsme měli v Mongolsku před rokem 89, protože před rokem 89 bylo Československo druhým největším obchodním partnerem pro Mongolsko po Sovětském svazu a tvořili jsme 6% zahraničního obchodu Mongolska. Takže to je něco, co je v té zemi znát a řada výrobků tam je synonymem pro českou značku, nebo respektive česká značka je synonymem pro řadu výrobků. Motocykl se řekne mongolský Java, auta Škoda tam znají, Tatry tam znají, Tesly, baterie, Tesla tam znají, takže to všechno pomáhá a jsem tam přijímán velmi na všech úrovních, je snadné se dostat k prezidentovi, k premiérovi, k ministrům, to vše v té velvyslanecké práci velmi pomáhá, já si to vyslání velmi užívám a mě to baví. Takže krásná země, krásní lidé a krásné klima pro další spolupráci. Jak by se podle vás měla vyvíjet ta spolupráce a co bychom proto my tady v České republice mohli udělat? No, pro nás je teď klíčovým úkolem překlopit to, že jsme byli po dlouhou dobu jeden pro druhého dárce a příjemce. Vlastně Česká republika měla Mongolsko jako prioritní rozvojovou zemi, prioritní zemi rozvojové spolupráce a investovali jsme do tamních rozvojových projektů více než 50 milionů amerických dolarů od roku 1996. Ale bohužel ten obchodní obrat, když se podíváte na loňský obchodní obrat, tak ten byl jenom 16 milionů amerických dolarů, takže se to ještě nepodařilo přetavit v ten vztah dvou suverénních obchodních partnerů a to je ta výzva pro naše velvyslanectví a pro naše politiky, když se vídají, aby diskutovali obchodní projekty a byla z toho vzájemně výhodná obchodní spolupráce. Tak já slibuju, že pro to uděláme všechno, protože teď v poslanecké sněmovně byla nově ustavena také meziparlamentní skupina přátel Mongolska, tak doufám, že bude také aktivní. Děkuji za rozhovor a sajnbajnu vlastně, že? Děkuji také. Vašich bajtla, jak říkají Mongolové. Velmi děkuji.